Hezký jarní den přejeme všem. Já vítám ve studiu našeho astrologa, samozřejmě námi velmi oblíbeného, Richarda Stříbrného. Ríšo, buď u nás vítá. Díky až by to za pozvání, jako vždy jsem přišel velmi rád, atmosféra příjemná, jsem dobře naladěn. No a my jsme se síla, Aho, dobře. na nejvýznamnější konstelace pro Duben. Ano, Duben 2022, to je silný měsíc hned začne to 1. dubna na apríla, a není to apríl, novoluním beranským, slunce, luna, dokonce i Merkur v Beranu, ve vodnáři dobrodružném Venuše, Mars, Saturn. Čili tohle je se skupení, které přeje novým impulzům, novým projektům, nebát se začít znovu, když člověka předtím osud srazil na kolena, Beran, je tu o toho, aby přišly nové impulzy. No. Poslání Berana je proražen cestu těm slabším a méně odvážným a sám být ustrašený. zejména lidé, kteří mají ohnivá znamení zdůrazněná jako tej konec konců, ale vy, ti, když budou působit tyhle beranské síly, by měli poukřát a opravdu cítit velkou energii. Na to no. se budu těšit. <laughs> no, takže, snad... Snad se to projeví pozitivně. Samozřejmě v tom negativním slova, smyslu, když to někomu ty beranské síly půjdou v kvadrátech, v opozicích, tak takový člověk může být pak tvrdohlavější a občas i agresivnější. Ale marná sláva, nikdo nejdokonalý, občas se potřebujeme protr, potrkat, aby se pročistil vzduch. A beranská síla, to je, Beran to je takový rytíř bez bázně a který když je sražen, tak se otřepe a jde dál. No, takže opravdu to, to je velká síla. Beran a vodnář jsou zdůrazněni, čili jít za novými cíly, plánovat dobrodružné dovolené, nějaké podnikání, jít do nové práce, nové výzvy, nebýt nějaký přiskřípnutý osudem, ale jít ku předu. Ale zároveň je tu ta krásná, přímo mystická konjunkce, která bude působit tak do 11. května Jupiter, Neptun v rybách. No to je naprosto fenomenální, ta ohnivá válečnická energie, berana, nadhled vodnářský a do toho oduševnělost, citlivost ryb. To je krásná konjunkce, opravdu, která může to lidstvo popohánět vpřed na poli technického i duchovního pokroku. Čili v jakých energií bude celý duben? Tak jakoby... no Bude no duben do té doby. Než... Pokrokových nebo, pokrokový, nebo Poklidnějších. Bude to takový? Spíš, nebo... Ne, bude to spíš. Nahoru, dolů. Na energie bude to pokrok, pokrok. Lidi se nebudou bát nových výzev. Celkově vzato, to, když to zprůměrují. Nebudou se bát změn, nových výzev a společnosti by měl vahnout nový, nový svěží víter. Mm -hmm. Neměla mm -hmm. by to být nějaká ustrašenost. Jo. No, myslím si, že už covid v té době bude mít vyklizené pole. Ale samozřejmě, kdo nic nedělá, nic nepokazí, jak praví slaboši. A ti, kteří toho dělají moc a někdy vehementně, no, tak se někdy podlučou. No, to je nabílení. A specificky, když se dívám na konstelace působící na nás, tak občas udeří nějaké změny a bouře, a speciálně třeba z 5. A 6. dubna, kdy bude Mars přecházet přes Urana v opozici na Lunu, tak republiky, takže může dojít dramatickým dějům, výpadkům počítačových, a rozvodných sítí či internetového bankovnictví, zase nějaké dramatické trestné činy, které pobouří veřejnost, tu můžou přijít. Pak se situace uklidní, ale zase 9. 10. dramatické děje může váznout výběr daní, nějaké aféry další. A pak se situace na nějakou dobu vystříbří. Mezi 11. a 16. dubnem by na našem území měl panovat relativní klid. A je to ale klid před bouří, protože mezi 17. a 24. dubnem, nebo až 26. dubnem, se dostane ke slovu Saturn, který přejde přes Urana v opozici na Lunu, potom se ocitne Merkur v kvadrátu na Lunu Urana. Čili pro Českou republiku ten duben a zejména ta situace v druhé půli dubna spíš předznamenává bouře, neklid, zase si může rozhoupat židle pod nějakým ministrem nebo významným úředníkem, vyvalí se nějaké další aféry. Nebude to klid, mm -hmm. bude, bude se pořád něco řešit. Je tu celá řada kvadratura opozicí mm -hmm. působící na specificky na horoskop České republiky, čili my v tom dubnu a zejména v druhé poli dubna nebudeme rozhodně v nějakém astrologickém závětří, ale bude to... Palba může tu dojít k dramatickým dějům, i požáry, výbuchy, výpadky, síti mohou přijít. Takže rozhodně to není poklidný měsíc, ten duben 2022 pro Českou republiku. Ale ty mudání konstelace, působící na svět jsou relativně harmonické. Mm -hmm. Samozřejmě určitě toho četla ve světě se straší tím, že vypuknou prostě nějaké války, a různé dramatické děje, požáry a výbuchy. Ne, že by nemohli přijít, ale pro svět to rozhodně není tak dramatický měsíc jako pro republiku. U nás dojde k bojům, výměnám, reorganizacím. U nás to bude vřít. U nás bude na pořadu dne nějaká rekonstrukce státu, rekonstrukce úřadů, ministerstev a podobně. Když to svět bude šlapat, ve světě by se měly obchody hýbat a burzy by měly opravdu nabírat dech. Výjimkou je situace 23. a 24. dubna, to je i u nás náročný čas, ale na svět bude působit kvadrát Merkur Bík, Saturn Vodnář. A v tomhle čase někde ve světě může dojít k zemětřesením, pohybům nějakým kontinentálních desek a výsledkem můžou být výbuchy sopek, zemětřesení. To je trochu náročnější. Ale jinak z hlediska mundálních koncelací Duben je relativně dobrý a úspěšný měsíc pro lidstvo. Přesná konjunkce Jupiter-Neptun a dokonce ti, kteří se narodí na konci dubna, tak mezi 29. dubnem, no, mezi 27. dubnem a 2. květnem budou mít krásnou trojkonjunkci Venuše, Jupiter, Neptun v znamení ryb. Hmm. Čili cel, světlo světa spatří řada vynikajících psychologů, filozofů, ale i umělců. To budou zrozenci líbání muzami, kteří mohou vytvořit opravdu nadčasová díla umělecká. To je skvělé a celé lidstvo by mělo dostat pozitivní impuls pro duchovní růst, pro psychologickou revoluci. Pohodově lidé, pohoda by měla panovat. To je velmi příjemné, to se skupení, ta trojkonjunkce Venuše, Neptun a Jupiter. Na konci dubna. Na konci mm -hmm. dubna, začátkem května. Ideální pro návštěvu nějakých kulturních zařízení, meditace, rozjímání, pospěvovat si, tančit, chodit na koncerty. No, to je ideální Vydat čas. se na nějakou duchovní cestu? Vydat se na duchovní cestu, studovat duchovní knížky. Mm -hmm poslouchat přednášky na duchovní televizi, cesty k sobě. <laughs> Máme tam dny, kdy nedoporučuješ cestovat? Nebo nějak, vydat se na nějakou delší cestu? A to je ten 23. 24. duben. Tam to může jít všechno stuho na cestách, zpomalení. Tam je to nebezpečné. No a pro svět, když se podívám, tak je to ten 23. 24. duben, ale u nás... To je, jak jsem říkal, měsíc plný. Pln, nabitý. Může dojít může i k nějakým třednicím v policii, mm. Mm. v tajných službách, nějaké obměny úředníků, špionské aféry by se mohly vyvalit, vyhrožování nějakých bohatých lidí různými arbitrážemi, že stát jim připravilo investice. A zejména pro cestování není vhodné na našem území. 5. 6. duben, tam opravdu je ten Mars přecházící přes na opozice Lunu, tady doprava může kolabovat, pak 9. 10. duben dramatický, no a pak mezi 17. a 26. dubnem, ale samozřejmě miliony lidí vyrazí na cesty, no, jak říkám vždycky, v tenhle moment, kdy straším, je to test karmy. Prostě ten, jehož karma uzraje, tak na toho dojde. Ten, tedy se chová slušně, a i když má obtížné konstelace, hmm. tak se mu nic nepřihodí. Ten systém je naštěstí živý. Ten, ty konstelace nepůsobí, dle mého úsudku, mechanisticky. To působení je duchovní, výchovné. Hmm. Ten vliv těch planet není zatrest. Jejich záměrem je nás tu vychovat a nezničit. Ano. Abychom se dostali na vyšší a vyšší úrovně. To vždycky říkám, to je alfa, omega, celé astrologie, kdy říkám svým klientům, bonbon bon, oblíbený, měli pane nebo madam, všelékem proti nějakým konstelacím, horoskopům a astrologům je jednoduchá věc. Být dobrým člověkem a ty lekce, které jsou před námi, skládat se ctí. A většina lidí, když řeknu ty lekce, tak si představuje něco strašného, že třeba někdo havarují, nebo je někdo okrade, nebo vyhodí z práce a podobně. Ale přátelé, daleko záhodnější jsou lekce, které přináší ti, kteří starí astrologové považovali za velké či malé štěstí, Jupiter z Venuší, to jsou lekce, kdy přichází náhlá výhra, náhlý nečekaný úspěch, sláva, náhle peníze, které přijdou ve velkém množství a my s nimi neumíme zacházet. Náhle přehršel chutný jídel svůdných partnerů, různých povýšení nezasloužených a podobně. A jak to ty duše zvládnou? To je lekce, kterou by většina lidi, které by většina lidí brala ty lekce Venušiny a Jupiteru. Ale tebež nikdo nechce ty chudáky Marse, Saturna Urana, které náhle změní rovnou a úsil. A většina lidí subjektivně to vnímá jako něco strašného. Když, když se tak vzpomenu, tak přesně před rokem v tuhle dobu bylo takový nejkrizovější období, kdy bylo hodně nakažených, hodně lidí umíralo uh, skrze uh, covid. I rok na zpátek bylo to samé. Jak, jak vypadá letošní jaro, březen, Hlavně Duben, my jsme teď v Dubnu a vzpomínám si, že ten Duben byl opravdu krizový před rokem. Jasně, tenhle Duben z astrologického hlediska pro celé lidstvo je relativně příznivý, s výjimkou toho kvadrátu Merkur-Saturn okolo 24. Dubna. Ale nemuselo by tolik lidí umírat jako loňský Duben. Dle mého úsudku je to výrazně lepší. A když si podívám do toho novoročního horoskopu pro 20. březen, který mám tady po ruce, tak podle mého názoru, jestli přijde nějaká zvýšená četnost nějakých umrtí a těžkých nemocí, tak to může souviset se skladbou krve. A úrazy oblasti kotníku a chylovek mohou přicházet holení lítek, a nebo potom býčí o komplikace. A v tomhle období, když tam prochází ty silné beranské konstelace, tak by lidé měli dbát na svoji hlavu. Ti, zejména, kteří sportují, řídí se někde na lyžích, na sjezdovkách nebo na motorkách nebo na kolech, tak by neměli zapomenout na kvalitní přílby, helmy, brýle. Protože Beran, to je hlava, po horní čelist včetně, čili tu by se lidé měli chránit. A zejména ti, na které specificky ty beranské koncelace působí v napětích, v těch takzvaných kvadraturách, 90. stupňových úhlech, či opozicích, 180. stupňových. A teď řeknu svůj, ale vodnářský náhled. Nezlobte se, prosím, ti, kterým někdo umřel v rodině cítím s vámi a rozhodně to nechci nijak zlehčovat. Ale pro mě jako vodnáře, který je schopen většinou, když na mě zrovna nedojde a nepodá mě to do nejslabších míst, když jsem aspoň v průměrné kondici, tak jsem schopen se dívat na to lidstvo jako na mraveniště z hora. A jeden z takových pohledů zajímavých je, Podívat se na people meter, kolik duší se tu vtěluje a kolik odchází. Takové servery tu jsou, které ti to můžou ukázat. Mm -hmm. A než dořeknu tuhle větu, tak mnoho bytostí se narodí, vtělí se jejich duše do těch těl a mnozí umřou. Takže když se podíváš na ten tok těch duší, které tu přichází a které odchází, tak. Ta covidová anomálie není tak strašná, nebo jestli vůbec bude pozorovatelná. Protože na něco ty duše, respektive duše, ty duše musí z toho těla odejít. Ano. Protože my máme k dispozici tělo, já tomu říkám mírně ironicky, druh biologického skafandru, který umožnil té duši koukající z očí výsadek na tuhle planetu, a každý máme v tom těle, v tom skafandru, tady limitovaný počet cyklů času. A v těch cyklech času bychom měli předvést, co v nás je. A i to, co přichází, a subjektivně to vyhodnocujeme jako nepříjemné, to jsou většinou ty tranzity a působení Marse a Saturna či Urana, je to vyváženo tím, že jsou tu i Venuše a Jupiter. A ty planety chodí v párech jako police Jeden zálivě je hodný, jeden zálivě je zlý. A většina hlupáků, zvaných lidí, by přirozeně chtěla být zkoušena Jupiterem a Venusí, vyhrát v loterii 100 Mega, nebo být slavná filmová hvězda, aby miliony faninek a fanoušků se jim cpali do jejich přízně. Ale málo kdo chce procházet dobrovolně Saturnovými cykly. Jo, opazek, nasadit nějaký dětní režim a hodně makat a málo konzumovat, to chce Saturn být pokorný a o co víc pracovat, o to méně si užívat. No a málo kdo chce Marse hodně zápolit a bojovat i až na krev, ale neskonzumovat to, co vydělám, a rozdat to chudým. Takových lidí tu moc na téhle planetě není. Není. Bohužel. No. no a pak to podle toho vypadá, jo. Čili my prostě z těch skafandrů Až by to odejít, musíme. Někdo dřív, někdo později. Ale pokud opravdu to není jenom formální víra v tu karmu, jak mnozí ti pseudoduchovní lidé o tom mluví, než na ně dojde, no, tak pak začnou být vytuhlí a naštvaní. Ale jestliže opravdu tomu člověk do morku, kosti, do hloubky věří, no, tak musí počítat s tím, bohužel, že nejenom my, ale i naši milovaní prostě umřou. I naši milovaní pejsci, kočičky, všechno. Protože jediné, co tu je stále v tomhle vesmíru, je změna. Mm. No. A jestli něčemu lidstvo nerozumí, dle mého názoru, to je otázka času. Většina lidí bere čas, že někde tiká na těch hodinkách tchuk, a za chvilku jdu na oběd, mám nějakou schůzku. No a bere ho nějak kontinuálně plynoucí, nebo někdo říká, že čas vůbec neexistuje. To jsou někteří, dle mého úsudku, ulítlí duchovní lidé. Ale já jsem dospěl k názoru tomu, že ten čas má svoji kvalitu a ta kvalita toho času je dána právě stavem sluneční soustavy, vytváří něco jako klima, ty takzvané mudání konstelace vytváří něco jako počasí a pak na každého z nás v stejnou chvíli působí jiné konstelace, specificky na nás působící, říká se tomu astrologickou antírkou, transity, direkce, solární či lunární horoskopy. Čili každý z nás se cítí v stejnou chvíli jinak. Přesně. Protože máme jinou kvalitu ano. času, kterou prožíváme. A ta kvalita času má výchovný rozměr. A znovu opakuji, smysl té lidské existence. A tudíž i té kvality času je ne nás tu zničit, abychom tu umírali za strašných mok nebo vlak nám lohu, nebo něco takového, ale abychom zmoudřeli, abychom milovali bližního svého jako sebe samého, abychom se naučili být velkorysí, odpouštějící, tvrdší k sobě, usměvaví a tolerantní k těm druhým. A Takové nás oni chtějí v tom duchovním světě, a ne zabšklé, naštvané, vsteklé, s depresem a podobně. Ano. Jo. A sobecké. A sobecké. Takové nás chtějí. Tam pak můžeme trvale se trvat, ale co by s námi dělali, když jsme pořád v depresích nebo agresivní, hamty, hamty, ať mám víc než tamty a valcující ty slabší. A ty nešťastná, ta nešťastná zvířata tady trápící a tu zemi, která tu upí, ničící. Já. Čili to je smysl té lidské existence, stručně řečeno. A ta astrologie by neměla sloužit k tomu, že by prostě já tu řekl, toho bíky čeká tohle, berany tamto, nebo lidstvo bude víc umírat, nebo nebude. Lidstvo umíralo, umírá a umírat bude. To je základní axiom. jenom o to, aby, abychom umírali s čistým svědomím, aby ten duch Měl pocit z dobře vykonané práce, čisté svědomí, podívat se sobě v zrcadle do a vidět tam někoho, kdo ho dlal, kradl, někdy smělnil, podváděl, ale už je to za ním, je lepší. A Bůh má rád návrat ztracených dcer a synů, <laughs> jo, těch poučených, napravených. Ano. Jo, čili to je smysl. Oni nejsou zlí, ti Saturnové a Martové a Urani. Oni nás nechtějí ničit. Ale když ta výchova nejde po dobrém, No, tak musí jít pozlem. Jako když máš dítě, které neustále neposlouchá provokuje, a ty mu radíš, a synáčku, a dělej tohle. Víš, to není dobré, mě to bolí, mě to mrzí. No, ale když to dělá pořád ještě dnesku, když tam najde srdčičky a zapálí ti byt, no co uděláš? Dáš mu facek. No. Takže takhle to chodí na téhle planetě. Takže ten systém je živý a tyhle konstelace jsou testem naší karmy. Když přichází ty kvadráty, které tu občas straším, Mars kvadrát, Uran nebo něco takového, tak opravdu to neznamená mechanisticky, že přijdou nějaké strašné průsery pro to lidstvo. Ale zvýší se pravděpodobnost, že ti, jejichž karma uzraje, budou před tou tabulí a můžou opravdu hodně trpět v tomto čase. Tak to prostě chodí. Takhle byste měli diváci. To měli vnímat, to, co vám tu říkám celá léta. Ano, ano. Co na to můžu říct? <laughs> ne, tak je to můj názor. Já to nebudu nutit každému. Říkám, je to můj názor a protože nejsem už lev, tak nad tím názorem se prosím zamyslet. Ale samozřejmě v některých detailech se mohu mílit, ne, že ne? Nejsem žádný dokonalý mudrc. Kdyby se nám, prosím tě, ještě na závěr prozradil, jestli ten měsíc bude spíš suší nebo, nebo bude víc pršet, bude dost vody. Víš, prostě já si myslím, a že do 11. května prostě by mělo být dost vlhkosti. Zajména mm -hmm. zejména ten únor, březen, březen, prostě tam jsou ty nejvíc, ale i částečně duben, by měl být vlhký. Jo, a, a se to teplý, změni, nebo? Měl by být, samozřejmě už tam bude ten beran, ten oheň, beran bude vyváženě teplý a vlhký a ti suchozvěsti, když tak řeknu mírně organicky, dostanou za ucho v, té první, v prvních částech tohoto roku 2022, protože ty koncelace jsou hodně vodní. Jo, někdy té vody může být příliš, jako v tom březnu, ale Potom, po tom 11. květnu, kdy mezi 11. květnem a 28. říjnem se už bude Jupiter pohybovat Beranem, tak se trošku oteplít může. Ne, že ne, protože Beran, to víš, je ohnivé znamení, Jupiter sám je ohnivá planeta, takže tam zase může být víc teplá a sucha. Do toho 11. května, podle mého odhadu, bude spíš teplo a vlhko. Takže naplňme si studně a sudy bude se nám to hodit na léto. Bude se nám to hodit. Mm -hmm. Myslím, že jsme vzpomněli úplně všechno. Ano. Je to tak, až by to rád jsem přišel a opravdu tu chodím rád a věřím, že budeme spolupracovat i nadále. Já bych si mohl vzít a někde sucharsky říci nějaká fakta <laughs> čumíc do těchto čísel, ale to by asi nikomu znebavilo, že by to bylo nevyvážené Tvojí levý, veselou energii je to lepší. A tvojí vodnářskou moudrostí <laughs> je úplně ideální. Moc ti děkujeme. Těšíme se na dubem. Těšíme, že, že prostě to bude takový dynamický měsíc. Tak díky udíme. za pozvání a přátelé, přeji vám úspěchy, pozemské i duchovní. Ať vám na cestu životem svítí šťastné hvězdy. Děkujeme, budou. <laughs>